Letos je to 10. rok, co se v Lohovci slaví vinobraní. Organizátoři, tedy členové spolku Lohovčana, se rozhodli jubileum oslavit ve velkém stylu. Před kulturním domem se rozšířil taneční prostor a pozvali se známé kapely. Tak hlavní hvězda večera nebo dne bude kapela Vohnout, ale určitě zajímavý bude taky junior band, brněnská kapela Pong. Franta Uher to nemusí zmiňovat, je taky showman. Krásné téměř letní počasí, které vyšlo na den vinobraní sobotu 24. září, zahrálo svou velkou roli. Ale i kdyby počasí náhodou nevyšlo, Lohovec je na to připraven a akce by proběhla v sále kulturního domu, který organizátorům poskytuje obec. Obec jako instituce nabízí ty materiální možnosti, to znamená to zázemí, kulturní dům, jeho okolí. V letošním roce teda už jsme dokázali organizátorům nejenom vinobraní, ale všech těch během roku pořádaných akcí nabídnout venku to zastřešení, které hraje taky dost významnou roli, protože většina těch akcí se odehrává skutečně v tom venkovním prostoru, na tom venkovním tanečním parketu a je tam takový se s tím počasím vždycky taková napínavá, lidi dost často odradí takové to kabonění těch mraků, takže ta jistota, že budu sedět v suchu a přitom se bavit, tak nezaplacení. Byl to především nabitý program, to, co přilákalo více než 1500 návštěvníků. Přece jenom za 100 korun poslechnout českou stálici Vohnout, 20členný Big Band Junior Band, brněnské Punk Trio a mnoho dalších se na jiných příležitostech moc často nepoštěstí. K tomu všemu nechybělo dobré víno a spousta burčáků přímo od vinařů. Prostor krásný, lidí dost, tak počasí vyšlo, tak co víc si přát, už vás budeme jenom bavit. K vinobraní ale neodmyslitelně patří folklor, který taky zdaleka nechyběl. Při one-man show proslulého lidového vypraveče Franty Uhra se diváci smíchy vyloženě popadali za břicha. Tak my se vlastně každý rok snažíme pozvat folklorní soubory z okolí. V loňském roce to třeba byli mužáci z Poštorné. V letošním roce jsme pozvali, nebo organizátoři pozvali, ženský soubor z Bulhar nedalekých a potom mužácký soubor z Váltic, kde někteří členové teda jsou také Lohovčané, takže je to taková jaksi úzká spolupráce. Rozhodně tady nevystupuji poprvé a jsou tady vždycky vítáni. Co na dnešní akci říkáte? No tak, já jsem tady domorodec, já jsem Lohovčan, tak jak je pomáhli půlka Valtického sboru a samozřejmě, že Lohovci doma, tam se snažíme vždycky vytáhnout, to je logické. Po odpolední i večerní zábavě ale nic neskončilo. O afterparty lohoveckého vinobraní se postaral sám organizátor Jaroslav Hajda, na pódiu známý jako Jarino Hajdy v roli DJ. Na elektroswingové vlně zábava pokračovala ve vestibulu kulturního domu až do ranních hodin. Náladu tak skvěle vystihli Vohnouti, kteří v poslední písni koncertu zpívali nesmrtelnou hlášku Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen.